Tak gratuluji k vítězství, jak jsi viděl ten zápas? Tak za prvý děkuju a za druhý, první půle určitě z naší strany mnohem lepší, tam jsme byli aktivní, drželi jsme se i na míči. Dali jsme vlastně branku, dle mýho zasloužení jsme vedli. Pak do druhé půle už to bylo takový, že jsme věděli, že tady pro nás vyhrát je důležitý. A Slovácko v podstatě strašně zjednodušilo hru druhou půli a nám to dělalo docela problémy. Takže pak jsme se i přizpůsobili té hře Slovácka, že jsme v některých chvílích asi zbytečně odkopávali ty míče, kdy jsme mohli v klidu podržet. Ale nakonec jsme to ubojovali a sice jsme ve druhé půli žádnou šanci snad ani neměli, ale strašně důležitý vítězství. Jaký to je pro hráče naskočit takhle do druhého poločasu, když s tím nejspíš, dá se říct, moc nepočítá? Tak ono, když už já jsem viděl, že Keba vlastně někdy od 30. minuty si říkal o ošetření, že ho něco bolí, a tak jsem tak v hlavě si říkal, že bych mohl nastoupit. Takže jsem se tak nějak na to připravoval, ale určitě to překvapení, ale čekal jsem na to a jsem za to rád. Slovácko hrálo docela vysoko, ten pressing, dělalo vám to velký potíže? Zejména ve druhé půli už vlastně neměli co ztratit, takže tu hru strašně zjednodušili a ve více hráčích na nás nalezli. My jsme museli odkopávat a oni mají celkem vejšku vzadu, takže pro ně to byla taková voda na jejich mlejn, oni ty souboje vyhrávali a získávali těm ty míče. No. A myslíš, že jsi svým výkonem řekl o větší prostor na hřišti pro trenéra? Tak to je otázka pro trenéra, to není na mě. Já jsem rád, že jsme vlastně ten zápas zvládli, že jsme neinkasovali a to je důležitý, jestli budu hrát já nebo někdo jiný, to už je na trenérovi. Super, děkuju. Tak gratulace k vítězství a jak jsi viděl utkání? Tak já jsem si to bylo hrozně těžké utkání a každý body zvenku jsou super a jeli jsme sem s tím, že chceme vyhrát, ale věděli jsme, co nás tady čeká. Slovácko je doma pěkně nechutný takový a i vlastně Sparta tady měla problémy a my jsme rádi, že jsme tady vyhráli a jsou to fakt zlatý body tady o tu tři. V minulém kole si soupeř stěžoval tady na terén, jak jsi to viděl ty ze svého pohledu? Tak samozřejmě terén není ideální, ale já si myslím, že my máme na Slovanu jako taky máme podobný terén, takže já si myslím, že si jako vůbec zrovna my jako Slovan nemůžeme stěžovat, protože doma to máme podobný a se všichni, co přijedou na Slovan, tak si taky stěžují, takže prostě terén je pro oba stejný a musíme se tomu samozřejmě trošku přizpůsobit, musíme hrát malinko jinak, ale neviděl bych v tom nějaký problém. V prvním poločase jste se tam nějak nedohodli s Vencou Hladky, můžeš popsat, co se tam stalo, pak jste na sebe pěkně vylítli. No, tak pak to mělo ještě velkou dohru mezi náma a pak ještě všetně to trošku mělo dohru, ale tak to k tomu občas patří, že se něco úplně nepovede, ale důležité je, že jsme si to jako vyříkali vlastně oba, i když oba jsme se nedopíděli pravdy, bo máme jako trošku svoji pravdu, ale seřvali jsme se a jde se dál a nakonec jsme to zvládli, takže možná se to pak ještě trošku s klidnýma hlavama proberme u videa, až to uvidíme, ale hlavně, že z toho prostě nic nebylo a i podle toho se pozná pak, že jsme dál jako hrábli a bylo všechno v pohodě. Pro žlutý karty dneska chyběl Miloš Bosančič, bylo to znát ve středu pole, kde spolu hrajete hodně? Tak vlastně od začátku sezóny, teďka vlastně jsme s Milošem hráli veprostřed jako v té dvojici a myslím si, že už jsme si na sebe zvykli a že jsme odehráli dobrý zápasy spolu. A prostě tak to někdy je, někdy jednou má karty ten, jednou ten a já si myslím, že máme dostatečně široký a hlavně kvalitní kádr na to, aby je prostě ty kluci většinou mladí zastoupili. Dneska to byl Filip Havelka, který si myslím, že odehrál výborný zápas, takže není to problém, aby někdo zaskočil, příště zase Milan Karver má karty, takže ale prostě máme dobrý kádr na to, aby se to polepilo. A poslední otázka, konec zápasu jsme dohrávali se žlutýma kartama na stoperech. Myslíš, že to poznamenalo, že jsme byli nervóznější na konci? To já nevím, tady ty žlutý karty si každý musí prostě, to si hlídá každý sám, že člověk ani v tom v takový té hektice na hřišti ani jsem si třeba já neuvědomil, že vlastně máme stopery ožlucený, takže to pak ty kluci musí sami si pohlídat, aby nedostali druhou a zvládli to v pohodě, takže dobrý. Super, děkuji ti. Dobrý den, tak já bych se zeptal, hrál jste za oba kluby, tak jak jste dnes jako nezávislý divák viděl toto utkání? Před zápasem jsem čekal remízu, anebo jednogolové vítězství, přiznám se, že víc Slovanu, protože přece jenom byl papírovým favoritem a je nebezpečnější rozhodně.
A to se jí ukázalo v zápase, takže nemůžu říct, že jsem ani jednomu nefandil, ale nemůžu říct, že bych některému týmu přál porážku, tak byl jsem jako velice rozpolcený. A srdce máte víc, dá se říct, tady na Slovácku? Musím přiznat, i když je to pro web Slovanu, že víc jakoby jsem určitě srdcem tady, protože tady jsem se narodil, tady jsem vyrůstal, tady jsem se dostal do fotbalu, takže ano. Ale samozřejmě Slovan sleduju, fandím mu a věřím, že to dotáhne tuto sezonu opět jako na pohárové příčky a zase, protože každý zápas Slovanu v evropských pohárech sleduju a ty zápasy jsou zajímavé. Nepamatuju si, kdyby Slovan hrál v Evropě a byl jenom do počtu. Vždycky to mělo nějakou šťávu. My to samozřejmě chápeme a děkujeme moc. Díky. Mějte se.